No tak to je tedy opravdu neobvyklá věc, že tu sedím sama na gauči a nejsou tu žádné děti a můžu se koukat na televizi. Mami, můžete chvilku vyrušit, já jsem se chtěla na něco zeptat, chtěla bych udělat pool party. No ale Julian a Emma jsou u bazénu, ty mají pool party. Mami, já nechci být s nimi, oni jsou strašně otravní. A vůbec nejsou cool, já nechci být s nima dvouma. Slyšela jsi to, Emo? Já myslím, že si Hanka stěžuje. No, tak já myslím, že jsem slyšel, že říká, že nejsme cool. Co tím jako myslí? Já myslím, že jsme nejvíc cool sourozenci, jaký si člověk dokáže představit. Já nevím, co má. No, Hanko, to je mi tedy líto, ale musíš se s nimi nějak domluvit. Máme prostě jenom jeden bazén. Tak se s nima prostě musíš dát. Oh, já jsem se vůbec nemusela ptát, to bylo jasný, že mi to nedovolíš. A já se vůbec neodpočinu. A ta Hanka je pomaličku už v pubertě, myslím. Emo, já jsem tady chtěla ležet. A byla jsem tady předtím. No promiň, Hanko, já jsem nevěděla, že ještě taky přijdeš k bazénu. Tak si prostě lehni, no. Tak a teď mě už neotravujte, já si chci prostě odpočinout a na chvilku se prospat. Tak aspoň, že můžu ležet tady u Juliána. A Juliáne, dej ty nohy pryč. Víš co, tak si můžeš lehnout na zem. Já jsem tady byl první. Ale víš co, myslím, že bychom se Hance měli trošku pomstit za to, jak nás nazvala. A co bys si chtěl dělat? No, já mám teda nápad, poslouchej. No dobře, to zní dobře. Tak Juliáne, já už jdu. Emo, kam pak jdeš? Jenom jdu pro něco nahoru do koupelny. No dobře, když teda musíš na záchod. Já myslím, že někdy si trochu moc kontroluju. Myslíš, že Hanka doopravdy spí? No poslouchej, chrápe jako taťka. No dobře teda, tak já se schovám. Tak, když nejsme cool, tak budeš cool ty. Ochraň se. Co to je? Co to děláš? Ha, Emo, utíkej. Co se to tady děje? Pamat, pamat. Hanko, co se stalo? Proč tak hrozně křičíš? Mami, to není možné, já jsem tam spala a oni na mě hodili ledovou vodu. Je, Hani, to je mi teda líto, ale máš už plavky, tak to nemůže být zas tak hrozné, ne? Mami, co ti myslíš? To vůbec není dobrý. Já jsem spala, strašně jsem se lekla. Tady vůbec nenajdu chvilku klidu s Emo a s Juliánem. Mně to teda pomaličku stačí, já teď půjdu na plovárnu. Snad tam budu mít trošku víc klidu. Ale Hanko, přece to nějak vyřešíme, ne? Ona se nedá nic říct. Může zase vylézt, já jsem nic neudělala. No já jsem přinesla ten kyblíček, ale byl to Juliánův nápad. Hanko, nezlob se. Já jsem... Mně je to líto, že jsme to na sebe vylili. No, mně je to úplně jedno. Já teď radši stejně půjdu někam jinam, ne? Kdy nikdy nebudete. Ale ty nemusíš jít na plovárnu, můžeš to být přece s náma. Já ti nechám i to lehátko. Ne, Pio, tam nebude moc lidí. A vůbec, já už to nevydržím doma. A ty jsi moje nejlepší kamarádka, tak pojď. Tak, já už jsem nachystaná. Ahoj. A já si od vás trošku odpočinu snad. Juhu! Tak jsme to dokázali. Hanka zmizela a my máme celý bazén pro sebe. Co ti myslíš? Ale já jsem nechtěla, aby Hanka zmizela. A já myslím, že to teda od nás nebylo moc pěkný. Ale Emo, co máš za problém? Máme tady naše lehátka, klídek. Kde je Hanka? Chtěla na plovárnu a teď na sebe nechá čekat. A Pio, promiň. Ono je takový horko, já jsem vůbec nemohla jít rychlejc. Já jsem právě myslela, že to bude pěkně plno, ale docela to dneska jde. Tak, chceme si lehnout tady, to je docela pěkné místo. Jo, to je dobrý nápad. A blízko u vody. Tak, pozor, Hanko, teď to bude trošku studit. Tak, pořádně mě natři. Já se nechci připálit. A to by mamka i pěkně nadávala. Jo, jo. Aha, co to děláte? Máte strach ze sluníčka? No nemáme strach ze sluníčka, ale prostě nechceme se spálit. A vůbec, hledajte si svýho. Když máte strach ze sluníčka, tak máte určitě strach i do vody, co? Určitě ani neumíte plavat.
Co prosím, samozřejmě, že umíme plavat. A to hodně dobře. A proč bychom jinak chodili na plovárnu asi? Nejdřív se ale natřu a pak půjdu do vody. Hanko, nenech se od nich provokovat. Já nevím, co s nima je. Já taky nevím. Ale pojďme do vody. Tak nám si chcete něco dokázat? Kdo vůbec jste a proč nás nenecháte na pokoji? Vůbec se nás nepřijmejte. My jsme z Playmobil Country a přijeli jsme, protože tam máme pěkný malý bazén. Kolikrát už jsem ti říkal, aby si ostatní děcka neprovokoval. Tati, já jenom říkám, že jsme z Playmobil Country, já jsem nic neudělal. Jo, radši poslouchej svýho taťku a nech nás na pokoji. Aha, dobrý teda. Tak my půjdeme do toho dětského bazénku. To je stejně prázdnější. Juhu, tak to vyšlo. Zbavili jsme se jich. I když to netrvalo dlouho, podívej. Pardon. Bomba. A ještě jedna. Hej, zbláznili jste se? My jsme celý pocákaný. A ještě jednou placák. Tak, teď mi to ale stačí. Já jsem ti říkal, že tu takhle nebudeš skákat. Tati, já už budu hodný, fakt, slibuju. Já už se budu chovat slušně, fakt. Jo? A co proti tomuhle uděláte, holky? Já vůbec nevím, co jsme vám udělali, nebo co po nás chcete. Ale takhle skákat, to je pěkně pitomý. A kde je ta plavčice, když ji člověk jednou potřebuje? Já mám pro vás návrh. Když zvládnete vycáknout tolik vody z bazénu jako my, tak my zmizíme. To je teďka pěkná výzva, co? No, tak to každopádně zvládnu. A vy budete muset zmizet. A já už se do toho pustím. Tak jestli vycákne jedinou kapku, tak to budu teda pěkně překvapený. Hanko, to zvládneš. Pozor, tam dole. To bylo teda pěkně špatný. Tak Hanko, pěkně to pláclo, ale moc vody si nevycákla. Ale máme ještě jeden pokus. Nechtěla bys jít ty? No, Hanko, já myslím, že mi to moc nepůjde. A můžeš jít ještě jednou ty? No tak teda dobře. A když to zvládnu? Hanko, počkej, zůstaň stát. Viděl jsi to? Prasklý plavky. Co je, Pio? Chtěla bys jít ty? Hanko, okamžitě zůstaň stát. Takhle tu nemůžeš běhat s těma plavkama. Co je? Sedla jsem si do něčeho. Ne, Hanko, ale asi jak jsi skočila, tak ti to natrhlo plavky. Pojď, teď půjdeme takhle, já tě budu krýt. Aha, tak to bylo jasný, že se hned vzdáte. Tak už jděte. Ale až vás tu uvidím příště, tak uvidíte. Jo, a příště si ale radši vem sebou náhradní plavky. Musíme jít do převlíkárny takhle, Hani, jako takový malý kráb. Oh, tak to jsem si teda nemyslela, že to dopadne takhle špatně. To jsem rovnou mohla zůstat doma s Emou a s Juliánem.